S týmem Dolil odlétá také Radek Juška, tak s čím Dolil jedete? No, neudělat to studu. Ne, snažit se udělat co nejvíc bodů a hlavně se pokusit zase skočit přes 8 metrů. Vyjedete možná pro vás v trochu nezvyklé roli, kde se od vás očekává, že skočíte za těch 8 metrů a že uděláte hodně bodů. Nebojíte se toho? Já to od sebe taky očekávám, tak doufám, že mě to nesváže, což doufám, že ne. Myslím, že tady na těch závodech už bych mohl být zvyklý a budu se snažit neudělat vůbec ostudu. Jaká byla ta finální příprava před odletem? Jelikož jsem závodil před nedávnem, takže jsme to spíš jenom tak doťukávali, a abych se nerozpadl. Byl jste už někde ve Francii nebo konkrétně v Lille? Ve Francii jsem byl, ale v Lille ne. Jak se těšíte na to, že to budou týmové závody? No bude to super, já mám tady tyhle závody rád, jsme tam všichni pohromadě a se všema se víceméně známe, takže to bude super. Mluví se o tom, že tým tam jede s cílem, aby se udržel, tak co bude všechno potřeba pro to, aby se to sešlo a aby to dopadlo? No, aby všichni ukázali to nejlepší, co umí a získávali jsme co nejvíce počtu bodů. Tak. Děkuju moc, ať se to povede.